Takže Jirko, první vychytaná nula a tím pádem, jako jsme myslím se dvakrát trefili, tak vítězství. Takže z toho pohledu ty musí být určitě velmi spokojen. No tak já myslím, že já už jsem rád, když vyhrajeme za 3 body. Myslím, že tuhle sezónu bychom si měli dávat cíl vyhrávat, ale ten přebor je vyrovnaný. Loni jsme touhle dobou měli 1 bod a pak jsme to zachraňovali 8. června, takže máme teďka 9 bodů, to znamená na záchranu ještě 31. A takže každý bod dobrý, dneska jsme spíš to vítězství protrpěli, příliš nám to nešlo. Soupeř byl houževnatý, těžko jsme se prosazovali. Myslíš, že teda bránili v takovém počtu, že jsme se tam složitě dostávali, nebo proč? No tak já myslím, že jsme měli v prvním poločase několik šancí, během kterých jsme mohli ten zápas překlonit na naši stranu a soupeř by to potom musel otevřít, takže v takovém zápase je důležitý dát ze začátku góla. My jsme měli velkou šanci ve 2. minutě, tam kdyby to spadlo, byl by to úplně jiný zápas, ale takhle jsme se trápili, ještě že Tomáš Poláček, teda exkluzivní trestný kop a potom skvělá akce Dominika, kterou Tomáš Pešír dokončil. Ty 2 góly se počítají, my jsme nedostali, byť jsme si tam přežili nějaký složitý situace, ale jsou to 3 body a je to lepší než třeba na Vršovicích, aby nás všichni chválili a potom jsme odjeli s prázdnou, takže z tohohle pohledu určitě musí být spokojenost. Nedaří se každý den. Ty osobně jsi tam ve 2. půli podržel tým opakovaně a pak jsi se hodně zlobil na spoluhráče, že tam byl trošku průvan v obraně. No tak jako já si myslím, že tak jsme tým, jednou pomůže ten, třeba Jakub Tržický tam jednou, to ještě v prvním poločase vykopával z prázdné brány, takže jednou tam pomohl on, někdy já, od toho tam jsme, abychom se navzájem podrželi. Samozřejmě, že kdyby snížili, tak by to bylo nepříjemné a taky nám šlo o to udržet čistý konto letos dříve než v 8. kole jako loni, tak to se podařilo, takže to byla ještě taková ta motivace navíc, která přidala pár vrstev adrenalinu do toho zápasu. Jirko, ať se daří v dalších zápasech. Díky moc. Takže Martine, obrana, který jsi dneska hrál, udržela nulu a pomohlo to teda celkových vítězství 2-0. Jak jsi to utkání viděl ty z defenzivy? No z defenzivy, jako, když to utkání vezmu obecně, tak nehráli jsme jakoby ten svůj fotbal. Bylo to špatný, takový rozhádaný a dělali jsme chyby a nakonec jsme teda vyhráli. Ale jako nemám z toho dobrý pocit z té předvedené hry a bylo tam hrozně moc nepřesností, hrozně moc chyb v té defenzivní práci celého toho mužstva. Nebylo to trošku uspokojení třeba po minulém vítězství v Kolovratech, který byl jednoznačný? Uspokojení myslím si spíš, že to prostě tak nemůžeme každý zápas hrát dobře nebo být lepší nebo dominovat úplně na tom hřišti, prostě důležitý body, ale nejsme spokojeni jako s předvedenou hrou, ale body určitě důležitý a jsme za ně rádi. Rajotín, jak zlobil? Tak byl také houženatý soupeř, jako těžký, docela rychlý kluci. Druhý poli jsme dostali do 2, do 3 šancí, ještě za stavu 1-0, mohli jsme inkasovat, mohl být to velký problém. Dnes si nás podržel Erka Švárc a zvládli jsme to, no, ale Radotín jako překvapil mě po těch předchozích porážkách, co jsem četl, co jsem viděl, tak překvapil mě svou hrou, že nehráli špatně, jak dozadu, tak dopředu. 4 kola, 3 vítězství, takže ve finále asi ten start můžeme mít z toho dobrý pocit. Tak dobrý pocit z toho můžeme mít, ale určitě nás mrzí to utkání v těch Vršovicích, kde jsme vlastně prohráli nešťastně 2-1, když jsme ten zápas byl takový vyrovnaný, prostě byli jsme i lepší, ale trhli jsme za ten kratší konec. Takhle před soutěží asi by to bylo pěkný, jako kdybychom si řekli, že po 4 zápasech bude mít 3 vítězství, ale takon zpětně jako škoda těch, že jsme neudělali spíš ten bol v Vršovicích, mohlo tak vypadat trochu líp. Každopádně Čihy, gratulujeme dnešnímu vítězství a věříme, že na to navážeme dál, takže ať se daří. Díky. Prosím tě, Šimone, tak jak jsi viděl, ty jsi tam naskočil v závěru utkání, nicméně zápasy sledoval, takže dneska vítězství 2-0 s Rajotínem, z tvýho pohledu, jak jsi ten zápas viděl? No, tak z mýho pohledu určitě to pro nás jsou důležitý body, protože Radotín, aspoň co se týče těch papírových předpokladů, tak jsme měli porazit. Takže z tohohle toho pohledu ten zápas se mi hodnotí dobře, že jsme vyhráli, že jsme udrželi čistý konto konečně v nějakém 4. kole. Ale co se týče předvedené hry, tak ta začala postupem času trochu upadat. No. První poločas mi přišlo, že jsme se ještě snažili, byli jsme celkem aktivní, ale zrazovaly nás celkem jednoduché přihrávky, hodně jsme kazili.
No a naštěstí jsme tady dokázali dát góla do šatny, což nám určitě hodně pomohlo, že jsme odskočili Radotínu, byli jsme ve vedení. No, ale do druhého poločasu jsme to nepotvrdili a Radotína začala přehrávat a vytvořil si tam dost, myslím si, takový 3gólový šance, který kdyby proměnil, tak Bůh ví, jak by ten zápas nakonec skončil. No. Ty jsi seděl samozřejmě chvilku na lavici vedle trenéra Šturmy. Jak ten prožíval ten zápas, když to herně nebylo úplně dneska ono? No, tak trenér to samozřejmě prožívá hodně impulzivně, ale já si myslím, že je to dobře, že alespoň hráči vidějí, že musí zabrat, když na ně řve od střídaček. Ale jinak si myslím dobrý, určitě uklidňoval hráče, aby se nesnažili za každou cenu to rozhodnout teď, ale aby si to snažili nějakým způsobem rozehrát do krajů a uklidňovali hlavně, aby vyčkali, že ten gól druhej přijde. Dobře, Šimone, a za tu dobu, co jsem byl na hřišti, jak ty jsi tam to naskočil? No, tak já nevím, no. Tak měl jsem tam neznat nějaký asi 3 souboje, ale takhle ke konci to už se ty zápasy spíš jenom dohrávají, takže jsem byl rád hlavně, že jsem jim to třeba nepřihrál, že by šli třeba sami na bránu nebo tak, ale jinak dobrý. Takže ještě mi držím palce, se daří další zápasy. Díky moc, čau.